Strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle nákresu rozhodněte, o jaký trojuhelník se jedná. Počkat, to si musím vzpomenout. O jaký trojuhelník? Jo, oni se dělí ty trojuhelníky na pravouhlí, rovnostraný a rovnoramený. Tak, úloha A. Prohlížím si trojuhelník OPR. Str jo, já už to vidím tady u vrcholu R je pravý úhel, takže jak je tam vnitřní úhel pravý, jedná se o pravoúhlí, pravou s čárkou, úhlí trojuhelník. Tak, úloha B, KLM trojuhelník, ale 6 cm, 6, 6. Stejné strany, Stejné strany, jak se to jmenovalo? Se stejnými stranami. Jo, už vím, rovnostranný, rovnostranný. tam to je přímo rovno Jo, tam jsou dvě n. rovnostranný trojuhelník. Tak pozor na to strana a ještě příponaný rovnostranný. Tak, a teď si prohlížím v úloze C, trojuhelník E, F, G. Jo, a tady vidím. Ne všechny strany stejně dlouhé, ale jenom dvě. Pamatujete, takový človíček, a človíček má dvě stejně dlouhé ruce, stejně dlouhá ramena, takže rovno ramený. Tak rovno, rovno, rá. A teďka ještě jedno ní, ní rovnoramený, dvě n, rameno a ní k tomu, rovnoramený trojúhelník. Tak a teď jsem zvědavý, jestli jsem to vůbec dobře napsal. Pravouhlý trojúhelník, no tady jsem napsal tu zkrátku, rovnostranný, jo jsou tady ty dvě Trojúhelník, rovnoramenný, tady jsem ještě nakreslil toho paňácu, takže to smažu, abych to viděl dobře. Rovnoramený, dvě ramena, všechny tři strany pravouhlí. Tak, pravouhlí musí mít pravý úhel, tak to je jasný. Rovnostrany, všechny strany rovné, rovnostrany, rovno to jenom ramena stejně dlouhá. Tak, budeme si to pamatovat, pravouhlí, rovnostrany, rovnoramení.